Ahoj, já doufám, že to nahrává. Už jsem tady na takový jeden bug teďka. Je to nový program, tak jako co chcete. A vítám vás tu u dalšího videa z Minecraftu, z nějakého serveru, nevím, jak se ten server jmenuje, už jsem to říkal minule, ale to vy nevíte. A tohle dávám IPinu do popisku videa. A doufám, že to bude nahrávat všechno dobře a budeme tady hrát nějakou... To je nějaký bug. No to je jedno. Jdu hrát minihru, která se jmenuje The Walls. To je má lubíčko tady pode mnou. A hop, tady je. The Walls. Tak, loganem se tam. A ještě si můžu taky změnit ty čanky, protože tolik čanků tady nepotřebuju. Co jenom v těch minihrách. Co? Welcome to Walls. Jako. Prostě se tam přihlásíme, tak myslím, že to, když tam skočí, tak vás to portne. Jo, hub 1, info areas. Sedem do areas. Tak. 0, 0, 0. Nikdo není. Já nevím. Tady nikdo není. Vrátíme se zpátky. A to nás padlo až do serverového lobby. A tak, teď tady někde bylo. Takhle a the walls tady. Tak, the walls. Tak, jsme the walls. Zkusíme teďka lobby 2. No, je tam dvojita z Glowstone. Tady někdo. Omar. Taky Omar. No, tady už je víc lidí. Please write. Jo, jasný. Je ta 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 ta. Tak se připojíme někam, ne? Hoši. Hoši ani. Nula jeden, ne, nula. Tak jdem. O, už mě to portilo někam. To už se hraje. Party to se forginy do blue team. Tady bude asi to dvoz nějaký jiný, než to znám. Já jsem se na to měl... A koko a bíny, ty si berem. Třeba se bude hodit. Asi jsem se na to měl podívat ještě dřív, než jsem to začal natáčet. Ale vypadá to tak, že to bude asi stejný, protože tam vidím tu zeď. Tam vidím druhou zeď. A naším úkolem teda co nejdřív prostě vyhrát. Nejdřív si natěžit dobrý suroviny. Je to prostě normální klasický survival, tady i noc a takhle všecko. End time. Fall time. Tak si mi zdá, že se ty čas neodčítají. Co to bylo? Nevím. To nebudem to řešit, nebudem to řešit. Budem si pěkně kopat dřevo. Teď si strčíme do kraftáku. Ale ty blesky mě štvou. Vykraftíme si z toho krump. Tak. Shit, mě napsal shit do komentu. Do chatu. A tady nějaký důl. Co to je za důl? Cobblestone to je. No, myslím si, že nějaký tady to. Nechce se mi chodit nahoru. A stejně bych, stejně je dobrý mít krafťáky všude, takže. Určitě se to vyplatí. Tamhle nikdo je. Tam dole jsou nějaký. Ty paní, díky, tam jsou vidět. Jsem za nimi a půjdu zkusit potom podívat. Mají modrý niky, tak to jsou stejně jak já, bych měl být modrý, ne? Nikoho slyším.
pag take run niya. Oh, so who's next? Okay. Masuk ke Niki. Cuma sensenya percaya random bedal. Ya, tadi ya. Itu kumpul tadi. Tuh. Tak sendiri saya kena tim. Takže wah, dia dobrý. Sampai mau beri tim. Takže tady se hraje něco jak v týmu, to ani solo dovolil se, jak jsem myslel, a tu mini hru totiž už trošku znám. Ale ty tady, co znám, tak tam je to týmový. Teda není týmový právě, tam hraje každý solo za sebe. A za tu zeď se nedochu. Tak já se tady natěším nějaký iron, nevím, proč to je. Player, Moneyball, jo, někdo se připojil k zelený. Jo, to jsou minuty, tam nám ještě, jasný, to nahoře to nám ukazuje, kolik minut zbývá. Ještě to jako, než ta zeď spadne a bude to teprve sranda. Takže teď ještě tak, ta čtvrt hodina. Necelá. Zbývá. Jsem vykopal všechny iron orečka skoro. Co to bylo? Jo, to nám ukazuje kolik minut, že nám dočetlo zase minut, tak už máme 13 minut. End time 58. To je prostě vlna. Prostě vlna. No tak nic. Ale já si vycraftím pec. Aha, ale na něm bych musel mít kobr. Tak se vrátíme dolů. A ten mix se přibližuje. No, napadám si další. Já bych to šel vypalovat někam nahoru. Tak. Tak, to už by mělo stačit. Čau. Má Iron Lake Room. Píše svo, ale... No, put, jo. Já, teď mám 33 toho Ironu, nevypáleného. A jdu ven. Tak, vycraftíme si. Já myslím, že mě modrý zabít nemůže, ne? Já jsem 100 leknul, on to hrál vedle tu. Ender chestu. Ahoj. Si vej prskou, mám tak nic na pusku, si tady jdu. Tady. Uhni! Tady si položím furnisu. A jde se vypalovat. Tak. Tak, hej, on mě hodil i iron. No to je dobrý typa, no mě hodil 25 ironu. Need food. Give me food. Já nevím vůbec, s kterýma hraju. Tak. Já. Asi jsem něco nemusel craftit 3 chest platy, co? Takhle. Ne. Tak, tak, tak. Tak, tak. Tak, tak, tak. Ještě bodky. Tak, super. Brnkovi jsme měli. Tak. Jestli vypálíme ještě nějaký železo, z toho si uděláme meč. Tak. Říkám meč a dělám krumpáč, jo, ještě co to jsem to asi vyrobil. To se nám takhle. Tak, co ještě budeme potřebovat ironovýho? Asi budeme potřebovat ironovej krum, co? Já se omlouvám, jestli nevidíte tu mou myš v tom videu.
možný, že jí to nezaznamenává. Tak, spal to. Spal ten krump, spal ten krumpáč. Super, tak. No to spalí. No jo. Tady bude asi docela problém jídlo, co? To jsou bukejny. Nemají jídlo. Tak. A co jsme rádi, nemají jídlo. Nedá se nějak vyrobit jídlo? Tady totiž asi jako... Moc jídla nebude, co? Ale mají farmu. Čeho by to tu not? Jsme měli ty. Tam jde nějaký kobly, tady to a... Seedy. Tak, jsem tam dal seedy. Co tady dojdu prozkoumat, co něco není. Hezký. Je to hezký. Akorát to nemůžu rozbít. Give me pickaxe. Nezaj píš do chatu, ať mu daj pickaxe. Sugarcane, nedá se sugarcane udělat jídlo? Možná. Amite! Pardon, omlouvám se. Jejda. Asi se neměl končit ve vodě. Pardon, omlouvám se, přišla babička. A... Do prdelky. Já bych potřeboval jídlo, mám dvě srdíčka. Jsem neudělal moc chytře, že jsem skočil v té vody. Ale to jsem nic neviděl. Jsem nevěděl, že skočím do vody. No iron! Mám takovýho ironu a žádné jídlo. Zkusím, jestli to nebylo, jestli mě nespadne jabko. Mohlo by padat tohle jabka, co? Saplím. Co jsem to našel? Prázdnou čestku. You have another break, smooth break here. Jo, nemůžu učit breaky. Se jmenuje Bostman. Ne. Bostman. Ariputra. Tak asi neudám dobrý. Tam dám nějaký iron. Takhle.
Hýlujem, super. Už se hýlujem. Ne! Hunger bar byl. No, no, I want. Čím to... No, I want to steal it. Jo, oni se tady baví smazovat. This is far, will you steal it? Dobrý, tak jsem mu dal steel. Byl v čestce. Pojď už do pekla, jo. 16 ještě mám. No dobrý. Abych měl chodit pomalu, abych neplácal tak hunger bar, co? Ty už to máš 4 hodiny, to video. Ale ještě 4 minuty určitě. Oni mají enchanting table. Oh, tak dobré voní, to jsou Unbreaking jednička. Dobrý. Tak, tady na to si dáme 5. level. Možná. 5. tady 5. Blast Protection. No, to nevím, jestli je dobré, ale aspoň něco. A já potřebuji nějaký jídlo. Teda jídlo. Z něčeho získat XP. Bych měl ještě enchantovat. I jako, nevím, jestli to víte, ale já jsem závislý na enchantování. Se vykopal jsem vám čestku. Teda čestku, torčku. A my se vrátím. Ještě. Tak, tady máte torčku. A já se jdu podívat, co tady vykopali vlastně ty paní. Aha, tady. Full time, počkej, on se... Kdo mě to rozsvítil? To znamená, že tam je buď láva? Nebo to je lightning bug? Iron. Nedostávám z Iron XP. Nedostávám. No, mám jeden level. Tam moc XP nepadají, co? Z toho v opejkání padají víc XP, co? No, každopádně tady vykopám. On se hodí. Teďka už nevím, k čemu, když už za chvilku bude zabíjet. No, to jsou lightning buggy. Ne! To je bývá tak rychle hunger bar. Mám jeden. Hunger bar, nemám žádný cookies. Tyjo, tady to je fakticky hravu jídla. Neroste. Nejčistě jídlo? Nie. No, nebej to. Oni si brali ten enchanting table. My jsou smradi. Oni si brali enchanting table. Už to vyroste. Oh, oranžová umírá. Rost, rost, rost. I need food. I need food. A nikdo nemá... Here. No. Do Lucas. Jo. Nějaký site píšu. Nějaký ty paní spolu. Přes chat. O! Aha! Pozor. O. Vidíte? To padá. Tak. A je to dole. Teď spadla. Jsme zranitelní. Mám 22 ironů. T.
teď každého, kdo není modrej, zabiju. Ha ha ha, ingotem do hlavy mu dám. Zakonžal. Akiputra. Prázdný česky. Pro mě to půlku srdíčka. To je hodně. Au. Pro mě to srdíčka. O, tady někdo umřel. Měl jsem jako kísky. Dobře ty bosno. Po tebe dám. Už to nebude. Dobře ty. Dobře bosman, dobře bosman. Ještě bosma na mě. Jo, teď dobrý ty panté. Ten bosman. A už jen dva, musím jít u sebe. A všichni jsou jen dva už. Bosma na 6 healů. Musím si vyhýlovat. 7, bacha, bacha, bacha. Bacha bosman. O, oh, fire aspect. Ne, on má fire aspect. Dám. Ne, to dám. Nedám, mám půlku srdíčka. Ne, on má lavu. To ne, on má lavu. To zaj ty pan. To vodní. On má lavu. Zabil bostmana, zabil bostmana. Jsme jen dva. On chce, aby to bylo rovný souboj. Ahoj, ahoj. Tam jdeš. Tam jdeš. Já tebe nebudu utočit zezadu. Já ti vezmu ty věci, tady ty. Oh, jsem nějaký enchantný. Protection. Lepší nic než nic. Battle protection. Breaking a sharpness. Budeme sharpnessovej. Co to jako bylo? Já jsem nemodrej vůbec. Nemám žádný enchantnutý kalhoty. Ne.
Tak pojď. Díky. Chci mít tak něco volného v inventu. Co na tom je? Smite, no tak to si strč někam. Počkej, co je silnější? 7. Žádnost jednička je silnější. 17 smite nějakej. Žádné sedničky, já silně už než svůj smile. A už jdu do něj. Ať už ho porazím a vyhraju. Tu máš. Co je? Winner Bossman. Jo, vyhrál jsem, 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 vyhrál jsem. Aha, máte to v chatu, Winner Bossman, ne, Winner Bossman, Zimben, a Tita Safari, jediný přeživší, jo. Všechny jsem zabil, no všechny, ne, ale. Neumřel jsem takhle, takže to je asi konec, co jsem zase jsem barzák, no tak nic. Konec tady toho videa tady ze serveru a ze hry The Wall, se hrozně mě to bavilo. Vidíte to asi v pátek, ale já jsem to už hrál někdy díl dřív, a takže to je asi konec téhle mini hry z tohohle serveru, takže se s vámi loučím a ahoj!